Takže zdravím všechny, vítejte u Fling the Complex, což je pokračování série, kde jsme napadli loď, ukradli jsme diamant, zdrali jsme z vězení. Tohle má být ten poslední finálový díl, který bychom tady měli dohrát. Jsem zvědav, jak bude promakaný, jsem zvědav, co všechno z tohohle vypadne. Hello, Henry. Ahoj. Welcome to the wall. Some of the most cunning and notorious criminals are kept here. Oh, takže tě zase zamknuli někde. Holy shit. You're going to be here for a long time. No, ne, já tady nechci být až do konce. Take him. Já chci být svobodný. Wait here until cell found. Aspoň máš grill, kámo. Oh shit, ale to není až tak dobrý, ne? Počkej, boost up, charge tackle, play dead. Jo, ok, začneme tím, že budeme nenápadně hrát, že jsme mrtví. Is Grigori. Yeah, you know new one, Henry. He's dead. Jo. Kámo, yes. Umřel jsem. Oh, I'm dying. I'm dying. Put him with others. What? Okay. Jak jsou ostatní by? Jo, takhle jsou ostatní by, okej, to možná nebylo ono. Okej, dobrá, a co je to tady vůbec, máme tady nějakou mapu? Jedna z jedný transfer cell, okej, nevím co všechno z tohohle má znamenat, okej, wait for transfer, mám tady čekat. Alright, let's mám čekat asi trošičku díl, ne? Jo, takhle. Máme tady ještě nějaký možnosti. Oh, nice, holy shit, kolik těch možností tady je? Laser plane? Okej. Ty vole, kamo, já se bojím. Nebo ne? Nice! Počkat, to je dobrý, ne? Oh, topad Haklan a government. Co bychom mohli udělat s vládou, sakra? Yeah? Oh, Henry. Oh, how's it going? Aha. Yeah. Aha. Oh, I see. Huh. Můžu vysvětlit celou situaci. I'm flying right now, actually. Where are you? The wall. Yeah, I think I've heard of that place. Actually, I'm pretty close. Just yeah, I'm on a mission, but I should have some time to swing by. What? Takže on se pro mě staví? Get outside and I'll you know. What the fuck? Prostě jen tak ti tvůj kamarád pomůže. Oh shit. Okay. Earth bend. What? Okay. Oh shit. Pořádně. Pořádně. What? Ne! No, okej, okay, dobrá, takže radši možná použijeme bubble shield, to možná bude lepší, že? Nice! A se nesmrtelný! Počkat, to není moc dobrý, ne? Okej, okay, takže posledně flash, o, nějaká liga legend tady. Pojď, flashni se. Nice. What? Max Jones, já jsem venku! Yeah, the guard in the way. Neříkej mi, že musím jít úplně nahoru. Yeah, it'll be just like the old times. Snipe no Charles? Samozřejmě Charlesi, pomoz nám, ty rozhodně budeš opět. Oh, oni tam neukázali ten výbuch, to je škoda. Ká, snipnem to, jako on to snipne, jo? Ty vole, nice. To jsem fakt zvědav. Oh, s vipem. Friendly fire on, jasný, ok. Mini helikopter. Dobrá, bych zrovna řekl, že je jedna z těch možností, která se nejspíš nevíde. Oh shit, jen rek. Tak jo, jdeme nahoru. Oh shit, takže musíme jít úplně nahoru, jo? Oh ne. Ne, za tu bazooku, kámo. Já bychom se první sundat tady tohohle týpka. Ohoho! Rychle, rychle. Nastup, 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 nastup. Takový zvek odletění. International Rescue Operative Rank. To bylo tady strašně moc narážek. Jsem tady minule neříkal, na kolik her tady narážek. A i minulý díl byl neskutečně moc narážek na milion her. Já to nezmiňuji, ale moc dobře si uvědomuji, že tam jsou, nebojte. Dobrá, no. Zkusíme teda ještě, co jiného tam ještě mohlo být. Já mám pocit, že ještě něco jiného jsme tady mohli vyzkoušet. Počkáme zase opět na ten transfer. Tady bylo víc možností, ne? Jo, my jsme použili ten laser plane vlastně. OK, půjdeme ještě do laser plane. Já chci úplně všechny možnosti vyzkoušet, předtím se vrhneme na další. Protože mi je jasný, že tady ještě bylo pár, nejspíš ty ostatní budou faily, ale i tak mě zajímá, co přesně ty ostatní budou dávat. A jedna z nich je top. Jo, tady tohle přesně tak. Jo, takže my zavoláme tomu druhému typkovi. Henry? Where are you? In the complex. To je geniální. Yes, of course, so. Takže to bude úplně všechny konce, možný. Sit tight, I'll let you know when we're close. Dvě hodiny později. O, už? Where exactly are you? Cafeteria. Okay, got the map here. Oh, nice, dobrý, já nevím, jestli tady tohle... Jo, tohle bylo lepší, to jsou větší profíce. Undercover agent, neurotoxin a drill pod. Drill pod kámo zní rozhodně. Come on, Henry,
Počkat, to je airship. Je to airship. Sick ride, slingshot, anebo magnet. Sick ride. Jo, přesně tak. Takhle se dostavuji úplně každý den. O! To byl close one, Henry. Jíze. But I'm not going to pull you up. Oh, ne. Without you, I become the leader of the Toppet clan again. I just wanted to look you in the eyes. To je čurák! On mě chce pustit! Goodbye. Ne! Ne! Oh, betrayed, oh shit. OK, vyzkoušeli jsme drill pod. U drill podu jsme nevyzkoušeli úplně všechno. Jo, tady máme i vyloženě mapu. OK, dobrá, takže tady mám i vyloženě přehled, co všechno jsme vyzkoušeli a nevyzkoušeli. Dobrá, takže takhle se vracíme zpátky. Undercover agent určitě. Jo, tak nenápadně. Henry, it's me. Yeah, I'm a, a, do prdele, počkat, to zvládnem, kámo. OK, tak nezvládnem. Bohužel to asi nebude nejlepší neurotoxin. No kamo, to albo jde na nás, ne? Myslím, moc dobrý nápad. Ty vole, kamo, ale... My to rozhodně přežijeme. Nepřežijeme, okej. Okay. Tak jo, sikraj jsme užili. Můžeme magnet tentokrát. Musíme to. Oh, what? Okej, okay, jasně, to se pokaždé stane, když použiješ magnet. Slingshot. No. Dobrá, tak jo, máme tady úplně všechny konce. Vrátíme se ještě do téhle situace a zkusíme skočit tady dolů, uvidíme, co to udělá. Wait, was that the plan? Man, we really should have coordinated that better. What? I mean, I was not prepared at all. Nebyl jsi připraven? Nebo byl? Wait, what? Okay, dobře. Dobrá, tak jo, vrátíme se zpátky. Tady ještě jedna možnost, že můžeš jít. Jo, že... Oh, okay. Tak to byla rychlovka. Zkusme ještě tuhle možnost, tady tohle asi až tak dobře nedopadne, že? Jop, rip, dobrá, tak je to už všechny možnosti. Takže půjdeme zpátky do tohohle a zkusíme teďka místo laser plane. Zkusíme Sonic Plus. Sakra. Yeah, ok, dobře. Teleporter, ten nás nikdy nesklamal. Vůbec nikdy. O, oh, ještě ta animace, nice. Je. Yeah. Počkej, můžeš dýchat, kámo? Holy shit. Leave noob, oh shit. To z vás hrál Starcraft, přiznejte se. Teleporter už máme, Sonic Pulse, fake illness. Jo, umírám. Prosím vás, pomožte mi někdo. A tě prostě hodí dokupy mezi ostatními. Co jsou taky nemocný. A tam tě prostě nechají chcípnout. Geniální. Okej. Okay. To je všechno. Kuký. Co se stane? O. Okej. Okay. Počkej, co? Jak to? Dobrá, no. Co ještě tady teoreticky máme dalšího? Mohli jsme tady teoreticky použít boost up, že by? My taky teoreticky mohlo fungovat, že? Pojď, jo, nakopni mě. Dělej. A, pojď. Ty vole, kámo, to jsou gymnastiky. Nice! Dobrá, no, tak teďka kama plánujeme jít? Buď nahoru, wait, what? Jo, jakože mi pomůžeme! Nice! To není vůbec špatný nápad. Nepo. And I'm like, look at how much I care. I don't care. Ty vole, pojď, snap, sundáme. I am buffing up my guys and doing like 70 damage. Jo, nenápadně! Jdeme dál. Já nevím, co k tomu říct, prostě jdeme dál. Jdeme dál. Wait, what? Tohle nevyšlo po plánu. Bounce Bros. Jo, aha, počkej ještě jednou. Bohužel, no, máš smůlu. Synchronized takedown, to asi bude nejlepší, že? Pš, pš, neboj, to už bude dobrý. Jo, jste u mě. Už jste doma. O! If we can get you up there, you could get in and open this door. Okej, to zní jako dobrý. Judo throw. Nikdo neumí judo for. Use the force. Neuškodil, sakra! Pozor, dýchej. Wait, what? Jo, to je dobrý. A oh, ne, ale bys to úplně všechny pustil, ale tentokrát. Okej, okej. Oh, shit, podívejte na všechny tyhle možnosti. Ok, granát. Dobrá, začneme s granátem. Jo, a tady musíme vybrat granát a crossbow. Wait, what? Tak granát a taser? Že by? Zkusíme. Ty vole, takový kombo! Oh, ale moc to asi bylo trošičku se něčím, že být, že? Sniper rifle a taser, ještě zkusíme. Oh, takový boost! Počkej, to fakt fungovalo? Holy shit!
Maybe they'll come in handy. Hlavně nenápadně, musíme nabrat ten ruský akcent. Tos. We'll regroup with that. There is convict here. Get down on ground. What? To ono opravdu prošlo! Oh ne, podívejte na ten bordel, který tady zbyl nám je. No shit, oh adrenalin určitě, kámo. Jdeme do toho! Co ty tam? Wait, what? Já jsem myslel, že ho třeba zabiješ nebo něco takovýho. Ok, uděláme nějaký ksicht. What? Kámo, ty jsi udělal na ní ksicht? To je všechno! Co to mělo sakra být? Říká, pojď, rychle. Kam jsme vůbec nalezli, kámo? Může mi to vysvětlit? Kdo řídí? To by mě taky celkem zajímalo. Nikdo neřídí, kámo. OK. Jdem tady doleva, to asi bude lepší. Oh, OK. Co dalšího tady jako nemůžu? Oh, tady tohle. Oh. Bože, co? No, jde beze mě! Budeš tady až do konce svého života. Nebudu! Nebudu! Oh, díky bohu, já jsem se, že se na mě stareš. Nice. Mají trochu nevyrovnaný ty zvuky té hry a toho dubbingu, to mě trošku šve. Říká, tady jsme ještě jedno nevyzkoušeli, dní. Zkoušíme dní. Oh wait. Počkat. To nebylo perfect, kámo. Se nepovedlo. Takže tady jsme nevyzkoušeli ani jeden z těch dvou failů. A ten byl blend in, anebo pass by. No dá, jenom tak teda, paní, projdeme. Wait, what? Who get the guards? Oh shit, ok, dobrá, to možná vyšlo pod vládu. Blend, jo. Nenapadně. Thanks. Ruský akcent. Yes, it is pretty crazy. Oh, are you guys new here? Jsme tady noví, jo, jsme. We transferred from the 8th floor. Doubt. Oh shit. Nice try, inmates. Oh ne, neumíš to. Prdele, ok, poslední kombo, který jsem nevyzkoušel, byl crossbow a sniper life, že? Opravdu jsem čekal úplně každou možnost, kromě týhle. Raději jdu zpátky. Poslední jsme na boji Gravitator 2.0. Okej. Jop, to nevyšlo podle plánu. Poslední, co tady nebylo, Tall Guy. Jo. Okej, další možnost, že se na ní vykašlu. Any will remember that? To otevře úplně další možnost? To si děláš prdel, to je šílený. Takže teďka máš další 4 možnosti. Command Melody. Really? Protože to vyšlo? Ne. Co to sakra bylo? Takhle se otevírají dveře? OK. Aha, pickpocket. Co se krásně můžeš vybrat? Že to se děláš prdel! Kamo, tahle hra musela trvat tak strašně dlouho, než ji udělali celou. Úplně stejná situace, kámo. Když jdu Skyrim. Sprint? Prostě tam zdrhneme, proběhneme. Convict? Ne, nebyl. Nebyl jsem to já. To byl kamarád. Co máme dělat? Ne, nebudete mě střelat. OK. Poslední tady Whopper. Jak tohle sakra může do prdele fungovat? Ten cringe moment. Don't you accuse me. Come on, just admit it. It wasn't me. Oh shit. OK. Nikdy nepodceňuji prdící. To je jedno, jdeme dál. Power jump! Půjdeme power jumpem. Wee. To fungovalo? Kámo, já jsem čekal, že všechno kromě tohohle bude fungovat. Je tak strašně random. Já bez toho někdy se třeba snažím najít nějaký věci, které nebudou fungovat, aby jsem je viděl, protože ty faily jsou vždycky ty nejzábavnější. Tady fakt absolutně nemůžeš čekat, co vyjde a co nevyjde. Wait, what? Kámo, to jsi možná měl nafouknout ještě předtím, než... Bože, to ti jako fakt vyšlo. To fakt vyšlo. Helium, o. Jo. Yeah. Tak, pojď. Rychle, zadržíš ti chvilku dech, no tak! Nice! Potřeba si vůbec tady helium? The fuck? Můžeš být list? Budeme list? Aha, takhle. Okej, dobře. Zase to vyšlo. Kámo, ty největší blbosti vždycky vycházejí. Okej, co je nejvíc? Okej, půjdeme takhle. Půjdeme přes tohle. Tohle rozhodně nemůže být. Someone just leave. Think it was Smith. Někdo právě odjel. Yeah. To fungovalo. Já absolutně nemůžu předvídat, co v téhle hře funguje a co nefunguje, lidi.
OK, zkusíme ještě SSD. Dobrá. Jo. Yeah. Odle jedem do obří lodí. Jo, yeah, of course. Oh, OK, OK, OK. Půjdeme na měsíc? Jo. Tak startuji, sakra. Oh, ne, kamo. Ne, Shadowzer anebo Box. Půjdeme Boxu. Čus lidi, jenom tak nenápadně. Jo, ne. Pšt. Neboj, nic netušit. No, taková krabice tady. Ne, ne, to je dostal do situace, kámo. Takové situace by se nechtěl dostat. OK, Shadowzer. Blend in, become a shadow. Upřímně, tohle není ten nejlepší na použití. Tahle není až tak dobrá. Oh. OK. O, ne, OK, OK, OK. Tohle je špatný. Oh, shit. Nepříjemná situace. Jo, takže balance nefungoval. Jasný, důj tomu jsme použili helium. To mě to nedávalo až takový smysl. Oh, OK. Ne. Tohle fakt do... Jo, přesně tak. Nope. Ještě tyhle dva, tady jsme použili balon, takže ještě použijeme bungee. Jo, bungee vždycky funguje. Auč, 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 co se teďka právě zdalo. Doufám, že to nebolelo, to možná nebolelo, ne lidi. Jo, prostě použijeme výtah. Samozřejmě. Chill, prostě projedeme se ve výtahu. Rozhodně nikoho nepotkáme. Jak můžou poslat, že já zrovna jsem jeden z těch, který tady nepracujou. Long shot, ok. Zkusíme teďka tady tohle. What? Netrvá to nějak dlouho? What the fuck? Aha! OK. Spring. Nice. Vidíte? Easy. Oh ne! OK, dobře. Wait for trans, play dead nefunguje. Boost up, taky už jsme použili, takže play tackle. Nice! Oh no no. Oh shit. Tohle bude se stát těžká, ne? Speed jump, speed shoes. Tohle se zrychlíme. OK, too fast for you. Dobrá, no co jiného bychom tady mohli dát? Acrobatics. Oh shit, nice. Let's go. So many boxes here anyway. Zastav, nebudeme zastavovat. Web throw, Spider-Man. Oh, wait, počkat, sakra. To asi nevíte, že? Že máme zamazaný ruce. Tool gun. SV1 cheats. Really? Oh, můj bože, já tohle hru miluju. Oh, oh shit, počkat, pozor. Connection terminated. Já bych kicked for cheating. Oh jo. Item. OK. Co to bude, sakra? Oh. Nice. Kam zmizel? Já nevím, kam zmizel, kámo. Sir, I got a message. Yes, go ahead. No. Yeah, it looks like Henry Stickman. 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 Yeah, Henry Stickman has escaped. Přesně tak. You still there? Attention. No, ne. You haven't escaped the convict. He was last seen heading towards the surface. Don't make me do this myself. Yeah. Oh, shit. Okay, kam půjdeme? Ty vole, hejněli bysme možná první na tank. Nebo ne? OK. Really? OK. Oh ne, všude dostáváme na prdel lidi. OK, poslední možnost, nebo poslední dvě možnosti. Ještě tady tohle vyzkoušíme. To bysme mohli porazit, ne? Wait, what? Ty vole, když jsem ho provodnul! Oh, jsem si říkal, ty vole. Rychlá nenápadně. Nemůžeme ho tady ma pustit. Sandwich. Já nechápu, proč na tohle klikám. Oh. Taková bedna, ty vole, pojď! Oh ne, OK, OK. Auč! Ne, to není ono, to není ono. To jsme nějaká nějak, to možná bylo lepší. Hohoho. Oh ne, počkat. To ještě nekončí. Prtele. Wait, what? Shot, shoot, pojď. Střejme na zpátek. Střejme na zpátek. Oh, ne. OK. Zkusíme něco jiného. Já jsem musel úplně rychle něco zaklikávat, protože ono to jinak... OK, bail. Jo, prostě vypadneme s tama. Oh, shit. Slam? Oh, jen rek. Oh, shit. Počkat, žijeme. Prosím tě, nepadej. Rychle. Oh, tohle není moc dobrý, že? Tohle není vůbec dobré. Warp star. What?
LOL, zpátky tam, kde jsme začali! Here, jo, jakože nevím dělat nic, a jo, airbag, OK. A nebo se ty možnosti začnou přidávat, OK, tryhard. Jsi překvapen, jo? Z toho, že jsem takhle dal. Tak to mají tak strašně dobře udělaný. Okay, airbag nebudem používat, ještě ne, surrender. Prostě se vzdáme? What? OK! Jsi celkem v hovnech, kámo, jako teďka. Well, that's just too bad. Oh shit. All right, everyone back to work. I will not forget about this. Okay. Nejlepší je nikdy nedělat nic. Prostě si odejdu. To je geniální tohle. OK, máme tady ještě celkem dost nedodělaných možností, tak ještě vyzkoušíme ty další. Co ještě tady máme? Že se schováme? OK. Přesuneme se do jiného místa. To jsme asi moc velký progres tady neměli, že? To bylo ještě jeden další možnost, takže neděláme asi nic, že? Všechno jsem to už tady vyzkoušel. Jo, tahle možnost byla ta další. OK, půjdeme dál, půjdeme dál. Web throw, tool gun a zase neuděláme nic. To je další možnost. To jsou celkem dost hlavnou možností. Au, dobrá. To jsem myslel upřímně, že bude tam možnost, která nám vyhraje, ale... Oh shit, pozor. Ne, ne, já tuhle hru tak nesnáším. Much jumpscare. Oh wow, já jsem se tak strašně lekl. Ne, ne, tohle nebude... Wow, to byla rychlovka, jsem čekal, že to aspoň koukou vydrží, kámo. Poslední možnost nám říct tady je, že nebudeme dělat absolutně nic a umřeme. OK, takže jsou tady vloženě ještě secret mapy. Ještě jsou tady vloženě nějaký easter eggy, který nemáme ještě objevený úplně všechny kompletně. Takže já bych je nejraději všechny projel. Já jsem přiznám, že jsem se vyhledal na internetu, protože... A je to nesmírně těžký některý z nich najít, nebo mě by vůbec nenapadlo, kde je hledat hlavně. Jo, tady tohle to bylo. OK, půjdeme tady ba. A klikneme na tady tohle týpka. Mám pocit. What? Co to zakra bylo? Říkal jsem, jako medaily nezískal, ty vole. Ještě jednou. Asi jsem ji získal. Takže tohle je vyloženě kompilace, protože tady musíš tady takovýchhle mačkatelných věcí je víc a tohle je jedna z nich a jich je tady strašně moc, OK. Takže projednou je teďka úplně všechny a najdu úplně všechny situace. Další místo bylo tady na závěr, u tady tohohle útěku, jestli se nemýlím. Jo, dejte mi vteřinku lidi, já to jenom tady najdu. A teďka tady tenhle týpek, tady tenhle. Jo, nice, mám ho. Tady tenhle, viděli jste to? To byl on. To byl on. OK, máme dalšího. Další situace, ve které jsme byli, bylo v moment, kdy jsme utíkali z vězení solo. Jo, tady to je. Musíme dát tady tohohle týpka a teďka jak ho porazíme, tak tady vzadu je skrytý jeden týpek, jakmile vyjdeme, na který ho musíme kliknout. Tady přesně nahoře. Oh shit, OK, máme ho. OK, další z nich je právě tady, v pozadí, jak tady mezi sebou bojujeme. Ale počkat, vteřinku snad tady. Jo, tady vzadu, vidíte ho? To byl on, mám ho. Mám ho zbrda. Máte fakt tady strašně málo času, abyste ho našli. A hlavně, abyste ho klikli. OK, tak jo, fokus lidi. Tady je. Mám ho. Shine and Rise, nebo spíš Rise and Shine. Nádhera. Dobrá, dalšího, po kterým půjdeme, bude Noob Slayer. Což je tady tahle medaile a vteřinku lidi, jo, máme tady, co máme, Rise and Shine máme, OK, jdeme pro další. Další z nich je Noob Slayer. Oh shit, já jsem tady tohle mysnul, to mě celkem to štve tady tahle situace, že jsem to mysnul, lidi, ten vteřinku, já to najdu. To bylo tady, že musíme vybrat cokoliv, mám pocit, že musíme vybrat tyhle dvě věci třeba a v momenty jí zabijem, tak tady stačí na tohle zmáčku. MLG time! Wow, rip in pepperonis. Wow, jo, shit, tady tahle boje kapičku těžší. OK, musíme tady vybrat item a teďka tady musíme kliknout na tady tohle nahoře. A vytáhneme ho. A to je asi všechno? Jo, nice. Myslím, že další z nich byl tady tenhle zrovna. Jo, tady neuděláme vůbec nic. Musíme se dostat k titulkám. Dobrá, a tady, jestli se nemýlím, tak někde nahoře by měl být měsíc. Je to možný jeden... Jo, počkat. Mám pocit, že to je ono. Papers, please, to je ono. Tady je tolik referencí, tady to je šílený. OK, vteřinku. Tady nahoře. To je ono. No. I'm fine. Ne, what? Ty jsi to ty dynul. OK. OK,
Jirka. Další z nich je tady. To je šílený, jak jsou některý tyhle medaile těžký. A opět je to stejné. OK, tak jo, tohle skipneme, protože jsme to tady několikrát viděli. Jdeme do toho. Dobrá, a tady nahoře by měl být asi měsíc. Jo, to je ono. OK, no. Nice, máme další medaily. Oh, takže tady bylo vyložený jeden, takže jsem tady tohle nevšiml, sakra. OK, to bylo přesně týhle situaci a tady po tomhle failu to bylo. Já si myslel, že na něco tam teoreticky můžu kliknout. Aha, počkám, poprvé jsem to nedělal. OK, poslední z nich mám pocit, že byl u slingshotu, kde se nám tady bohužel nepovedlo přežít. To vypadá jako skvělý místo tady získat medal, ale musíš pro to trochu pracovat, OK. Tohle vypadá, že to stále moc jednoduchý, ne, není. Už jsem tady nahoře, jsem tady dole, co se sakra děje. Tohle vypadá jako dobrý místo, jak se máš, fajn, mám se dobře, to jsem rád, že si ji užíváš. O čem bychom měli mluvit, tři tečky. Vsadím se, že neznáš hlavní město Mongolie. Vsadím se, že mačkáš OK bez toho, aby si zčetl, co já tady píšu nebo říkám. Tohle je důležité, neskipuj mě. Psi mají nohy, OK. Zmáčkni slunko v sneaky ending, what? OK, potom se k tomu dostaneme. Co? Jaký z nich je správný, tenhle? Vrát, dal jsi to správně? What the fuck, co se tady to prdele děle? Mám nějakou zpověď. Obě dvě byly správný. Zmáčkneš to tlačítko nejvíc napravo? Ne. Promiň, seš, lžeš mi, what the fuck, co se tady děle? Zmáčkni tady tohle, OK. A tohle tlačítko tě vrátí zpátky na začátek. A dělám si prdali, co prank. A teď budeš muset zmáčknout tlačítko retry, abys mohl pokračovat. Nemůžu tě přechytračit. Dobře, vem si svůj medal. Chceš medal? Jo, chci do piče, dej mě to! Dej mě můj posranej medal! You've claimed it! Nice, easy medal! What the fuck? Musím poseknout nějaký song v nějakým konci. Dobrá, tak jo, zkus také mezi nějaký song. No a tohle je zrovna ten pomalý konec. Musím si poseknout celý kredity! A to nedělá problém, že jo, máme spoustu času. Já bych vás rád vedl. Stejně na failu jsem schopen dát ještě. Nail teď nechápu a Waldo. Waldo ještě musíme najít. Oh, už ho mám, počkejte mi vteřinku. OK, mapa, mám pocit, že tady někde v téhle situaci. Jo, tady. A tady jsi, Waldo! Mám tě! Dobrá, dost, to je na failu. OK, tak jo, teďka musíme kliknout, lidi, teďka musíme kliknout. Rychle. OK, něco jsme zmáčkli. Zmáčkli jsme úplně na všechno, dejte mi moji pozornou medaily! Mami, bylo to dobrý. Tak jo, už jsem pochopil to nailed it, já jsem to totiž na začátku až tak moc dobře nechápal. Dobrá, tak jo, teďka. Jak zase bude padat, tak musíme to udělat tak, aby on padnul na nohy. Jo, dal jsem to lidi, udělal to tam ten zvuk. Jo, ještě jedna fáze, kde to musím dát. Má to udělat takový divný zvuk, teďka to jedno ten zvuk to udělalo, takže by to mělo teoreticky teďka fungovat. Pojďte, teďka. Jo, dal jsem to, nice, mám to. OK, ještě jedno místo, který nemám, je, jestli se nemýlím, to ty se totiž na ní vykašleš, ta power jump a teď. Tyka. Mám to! Konečně! OK, tak jo, poslední achievement, který mě teďka zbývá, je neustále tohle failovat. One eternity later. Ty vole, kolikrát ještě? Jo! OK, lidi, poslední achievement, který musíme teďka dát, je Master of the World, takže unlockni úplně každý achievement, který tady je. A potom na závěr tohle tady stačí kliknout a máme to, lidi, máme úplně každý achievement v téhle hře. Takže díky moc, že jste se dívali. Díky moc, že jste se tady to vydrželi až do úplně konce tohle série. A jí tak strašně miluju, to je úplně super série. Doufám, že podobné hry se zahrajeme i v budoucnu. Ještě jednou díky moc za veškerou podporu a uvidíme se zase opět u dalšího videa.